Východočeská metropole se stala dějištěm mistrovství České republiky v zápase ve volném stylu mužů a žen. Na Žíněnkách, v té je Sokol Hradec Králové, tak šli do souboju nejlepší zápasníci z celého Česka. Dorazilo 71 závodníků a závodnic. Bohužel těch závodnic bylo méně. Že? No, tak to. Jinak tenhle turnaj byl, jak se říká, takový jako mnohem kvalitnější, než třeba bývalý ty původní. Zápas ve volném stylu má jiná pravidla než klasický řecko-římský zápas. Na rozdíl od stylu řecko-římského může zápasník útočit na jakoukoliv část soupeřova těla. Zápasníci šli do soubojů s velkým nasazením a platilo to i pro ženskou kategorii. Z plných plic fandili nejen diváci, ale také trenéři. Smysl zápasení volnostylaře je poslat soupeře na lopatky a udržet ho na zemi po určitou dobu. A to bylo na mistrovství České republiky volnostylařů k vidění v nádherných akcích mnohokrát. Zápasy se ale mnohdy neobešly bez zranění, které podle zápasníků k tomuto sportu patří.